Takže já jsem Honza Marek a budu vám vyprávět o Texile. Takže první věc, kdo to zná? Kdo zná Texilu? Nebo spíš kdo ji nezná? Nikdo se nehlásí. Texila je jiná nepovědět. Texila je to, že jo. Stará verze, strašně stará verze je na, na fóru. Ale ona funguje dobře. Takže... Funguje věci opět v určitě. Takže, co to je Texila? Všichni jste ji viděli, tak ale technicky je to textarea, která okolo sebe vyrobí nějaký tlačítka, ovládací na nějaký přidávání, nějaký syntaxi jednoduchý. Jaký jsou výhody? Dobře se v tom podle mě píše, protože je to takový hezký a vypadá to jako editor. Potom je tam ten Ajaxový náhled, že jo? Potom jsou tam ty tlačítka pro různé často používané věci, jako jsou seznamy, nadpisy, tučnost a tak dál. Potom tam se dá napsat tabulátor, což znamená, že tam nejsou problémy jako třeba v tom admineru. Takže se tam dá napsat prostě kód. Snadno. Potom třeba Ctrl-B, udělám tučné písmo a tak dál. Potom dobrá věc je určitě správce souborů, který když potom nějak dobře nastavím, což předvedu později, tak můžu jim prostě přímo u té textary, kdy vyplňuji nějaký texty, tak přímo tam můžu nahrát obrázek nebo si ho vybrat a tak dál. A to předvedu, jak to vypadá? A ten editor vypadá takhle, takže normálně je tam nějaká textara a okolo toho se vytvoří další nějaký tyhle si ovládací prvky. No pojď. Jaký vlastnosti, které nejsou vidět? Tak já řeknu, že jednak se používá jQuery framework, co znamená, že se potom třeba později dá snadněji upravovat nebo ji snadněji vyvíjet. Potom je tam snadné uspůsobení vzhledu, kdy Texila je skinovatelná pomocí skinu pro jQuery UI, což předvedu. Když možná bych mohl nejdřív předvíct nějaký základy, jak to nastavit, že jo? Nějaký indexový soubor, který je teď jakoby pro vývojovou verzi, takže tady se každý plugin nahrává zvlášť, ale pak se teda ta textila dá stáhnout, takže je tam jenom jeden javascriptový soubor a zvolíte si v plugin, jaký chcete. Nějaký základní nastavení, takže nastavení výchozích nějakých věcí se provádí přes $.texila.set.default a potom nějaký stexilování se provede takto, že vezmu nějaký selektor, jako normálně v jQuery, třeba textarea, že jo? Není to vidět, tohle? Teď tam to. Dobrý, dobrý. A vidíte to, není to smrý. Jo, jo, textarea. A teď na to zavolám funkci texila. A teď by se to nastavilo s nějakým úplně výchozím nastavením, ale dá se tam napsat nějaký volby, které přepisují to výchozí nastavení. Třeba se dá změnit lišta. Já nejdřív nějak zakomentuju třeba tohle. Sakra. A nejdřív to dám bez toho výchozního nastavení. A
Tohle je vlastně ta, která se zpracovala tím, co jsem právě napsal. Je tam taková vlastnost, že žádná textura se nestexilizuje dvakrát. Vždycky se použije ta první textilizace a potom už se to hlídá, aby se to neprovedlo dvakrát. A nevytvoří se tam třeba ty ovládací prvky dvakrát za vedle sebe. Třeba dvě lišty, aby to mělo nebo tak. Použije se ta první nebo poslední? Ta první, protože se to nejdřív udělá, nastaví se to, že se to provedlo a pak už se to kontroluje, jestli se to neprovedlo a pak se to neprovede. On předvedl nějaké nastavení, asi jedno z nejúžitečnějších je nastavení nějaký vlastní lišty. Dá se nastavit, to vidíte vlastně tady vejš, tak já to trochu opíšu, třeba když by tam bylo jenom tučně a kurzíva. Potom tam dám nějaký separátor, to se píše jako přes nal a nějaký další prvky, třeba ul. Jako... Můžeš tak se všel nahoru ten koďák, nejsi vidět na kameře, co píšeš, protože tam přesně jsi jenom posunout to, aby si psal nahoru v tom okně. Vidím, že se to nastavilo. Je to tady. Vidíte, že tam je právě ta lišta, kterou jsem nastavil. Těch možností nastavení je docela dost a dají se najít na webu. Doufám, že aktuálně napsaný je. Můžeš se dát třeba konkrétně to YouTube, co to děláte? To je teď plugin, který je ve vývoji, ale asi ho moc nepředuju, protože nemám internet. Jo, tak já to ukážu, tak nějak přibližně. Je to okno, kde napíšu nějakou adresu a třeba... Třeba nějaký URL. Jasně, no. Je to URL, buď to se to z toho vyzovne, nebo tam dám rovnou to ID. A potom... Teoreticky by se to měl ukázat náhle, což tady se neprovede. Jednak protože to ID je neplatný a druhá protože není internet. A pak si můžu nastavit nějakou syntax, kterou to YouTube vkládám. Já to mám nějaký handler na image modul, takže to se to provede takto. A takové to tam, to ty tabulky, je to tabulka, ne? Co, toto? Jo, jo. Tak já to převedu. Myslím si, že to není zrovna dvakrát praktický, bych se přiznal. Ale je to taková hračka, že jo? Takže tady si nastavím, jakkoliv chci sloupečku a tak dál. A dám OK, nebo nastavím si, že nahoře chci hlavičku. A pak se mi vygeneruje tohle. Tady do toho můžu něco psát, ale pak to, zase... Skáče, jdeme si tabulátory a mějte to zase hezký, že? Jednu mezeru, pak to bude takový zdrsík, když to nejde. Možná tabulátor je lepší, no. Jako na první pohled je to efektnější. Když si tabulátor označíš. Ne, když si přepíšeš na vesnici na redrise, tak to ještě tu. Ale budeš si přepisovat ty svislice, že jo? No to taky, no. To je taky úplně na nic, že jo? Jo, no, musíš si dát mezer, abys nemusel vesenu. Jako dáte několik mezer by asi šlo. Nebo to vyřešit líp. A nebo zahodit tabulky. Když si vyk editor, který to pak bude zpátky. Jo, pošlete pryč. Ale kdybys věděl, že v tom, já nevím, jak moc tam vlastně budeš vyrovat, to bys tam nějak obrobil. To by se tam prostě přidával, že? Když by si psal, že by si... Že by si něco upravoval, když něco píšu. A právě... Já jsem právě plánoval spoustu takových užitečných fičů. Třeba, že bych si napsal, takhle bych začal psát nějaký ten. Ale nechceš to vytáhnout to okna na tuhle půlku, kde nevidíme. Zminimalizovat ho, teda, ne zminimalizovat písa. Dát ho nahoru a doleva. Ale spíš na tu druhou stranu. Jako doprava spíš. Doprava. To je celý ten, ne pro tu tečku, opravdu. No, šoupli toto plátno, prosím. Jo, to asi jo. Taky nevím, to je špatný. Šoupli plátno. Tak by ne. Důležitý vidíme. Tak já jsem třeba plánoval, že když dám Enter, takže se automaticky udělá tohle, ale trošku jsem to nestihl, tak možná na příští poslední sobotě to můžu předvíst, ale budu předvádět jenom novinky, protože si myslím, že celá tak se na vás asi nebude už bavit. Určitě příští na mé poslední. To poslední sobotě. Takže by se náhodou vyvěděla ještě nějaká... Tohle náhodou dobrý,
No, to bude. A už bavím se toho, že když máš dva entry. Určitě, to, se taky, to je taky fajn. Bude to lepší než bod? To je první krok s tím lepším tabulkám, to tam vlastně. No potom, podle mě hodně užitečný jsou ty nadpisy, vlastně provede nějaké to podtržení a předvedu ten plugin na ty soubory. Dostanu nějaký zprávce souboru, kde se mi ukáže spoustu nějakých obrázků, které jsem to nahrál. Můžu i procházet složky, teď nevím, co to je, nic, dobrý. A potom můžu si vybrat nějaký soubor, ale si tam ještě nemá, třeba to by se vypadá tak divně, že to tam určitě nebude. To měl nahrát. Teď se to tam vloží. A to vždycky zvolí. Prosím? A automaticky zvolí. Automaticky se to co? Zvolí. Nemusím to pak hledat v tom políčku dole. Já přesně to udělám. Tvorba složek. No zatím to musíš udělat na webu. Že jo? Nemáš pro ucházení, ale nemáš tvorbu složek. Já to plánuju. Taky to plánuju. To je taky jedna z věcí, který plánuju, ale ještě to taky není. No a teď tam předvedu, že to funguje snad. Předpokládám, že jo. Ten obrázek tam je. Co se stane při schodě men? To záleží na tom, jak si to namplementuješ nějaký ten PHPškový skript. Já si kouknu do taháku, o čem mám mluvit. Uspůsobujeme vzhledu. To jsem nepředvedl, ale je to určitě zajímavý, si myslím. Na jQuery UI si můžu stáhnout. Tam je aplikace Hammer Roller. Jste to zase přečíst. A tam si můžu stáhnout nějaký vlastní styly, který, když mám nějaký třídy v dokumentu, tak on si to tady to logicky ostyluje. Takže já si tady skopíruju vlastně ty skripty, které se mi vygenerujou někde a překopíruju to do té složky s tou texilou. Mám tady složku s nějakýma tématama, v tom mám vlastně default a já si teda tady už mám ten soubor UI CSS a tu složku images s nějakým výchozím tématem, který je takový šedivý, ošklivý. Ale já si tady vytvořím novou složku, abych si nepřepsal tuhle složku images. A sem to skopíruju. Kontinence název se mi přijde strašný, takže to přejmenuju a vlastně upravím jenom jeden CSS soubor. To je tenhle sem tento. Přepíšu tenhle sem první import. A pak už by se mi to mělo celý přebarvit. Jo. Tomu ukážu nějaký okno, že je to opravdu úplně jinak barevné. Případně samozřejmě můžu ještě upravit tuhle subaru, protože to není žádná vhodná třída, tak si ji upravím a to už je asi jednodušší. Další klíčovou... Sakra. Naší klíčovou vlastností je, že ta texila se skládá z docela malého jádra a to je tam spousta pluginů. Čili kdo potřebuje, tak si stáhne jenom ty pluginy, který chce a je v tom lepší pořádek a líp se to udržuje. Případně každý si může vytvořit vlastní a tím si tu texilu rozšířit. Tohle, co jsem předváděl, jak prostě základně zprovoznit tu texilu, chová se to jako plugin pro jQuery a teď předvedu, jak to zprovozním hned.
Takže veškerým skriptům v tom nastavení se dá nastavit nějaká cesta. A takže se tam dá napsat nějaký p-link a odkaz na nějaký prezentr a jeho view třeba. Nebo asi by šel i signál, to jsem ještě neskoušel třeba. Já jsem si udělal textový prezentr, který soustředí veškerou tu funkčnost pro textu. Předvedu, jak to vypadá v praxi. Naimplementované na webu snete. Jako všichni spíte, nebo? Tady prostě ta textila je. A funguje tady samozřejmě i to, ty soubory. A tohle už používá framework, jo? Tady tohle už, to už je na nete. Případně tady funguje téma. Desítku? To znamená, že pravděpodobně jo, ale když budeme nechat dobrý. Záleží, jak to se strašně chvíli. No, ale jste to naštěstí legendární neuropardy věci. No se dohájit, jo. To se odračuju, nic se musíte. To je to, že to je na výhodnosti. Já jsem zjistil, že to se používá, protože jsem vám ještě nejší hrvá, že to nic nevím. Ale co je to dobrý, fakt jo. Já bych nemusel jít spát. Třeba, jak bych se neumí přesunout kus textu, takže to bylo to nevím. Jo. Takže, to se prostě já jsem měl, když jsem přijel, že já jsem to nepovídám, že já jsem měl to taky připomněl. Takže na to je vlastně. Odkaď to bere vlastně, tyhle ty dobré. Do toho, do vlastně do na zadkova nebo prostě do. Nevím. No, takže ještě dvě razy. Máš ještě do výkazu bar, poslal všech klidů, pak to vyhodlo, potom ještě razy. Jo, takže já jsem se dělal. Takže to je za vedlejší opadu. Jak moc to máš dokumentovat, jestli to bere z toho? Dokumentovaný. Jako... Už to je, že to tam vůbec někde má kde přečíst dokumentace tohle. No, se tím je to. Ne, prostě se tam že to tam ukazuje. Proto se ptám, jestli tam někde vůbec měl nějaký dokumentace. Že to musí číst od někde jinak. Takže, já tady mám nějakou ukázku, jak nastavit kutexilu v tom prezentu. S tím, že tady mám použitou ještě starší verzi. A novější verzi, která se zatím nedá ještě ani stáhnout, ale tak v několika následujících dnech se to bude provádět takhle, protože minulé jako brána vyhlásil, že tím původním způsobem to bylo divný a má pravdu. Takže tady se nastaví nějaký ty cesty právě na ten odkaz, na Texila preview nebo tohle to, ten BaseDir, to je nějaká výchozí složka, odkud se tahají třeba ikonky, nebo ten JavaScript vůbec, i když JavaScript asi ne, to jsme si tahli. To je krásně svítí v tom, byste měli tady mít takový projektor osvětlovat. To bude. No, tady mám. A kola. Jak ten ideální lístek dopadl? Připomínáte, možná. Nedopadl. A tady mám nastavení. Jak zacházet s těma souborem. Já jsem tady cesty k souborům a teď předvedu ten textil a prezentr.
A ten, ten se válí někde na fóru, takže si můžete stáhnout. Což je pokrok proti minulý poslední sobotě, kdy ještě vůbec nebyl téměř použitelný. Hle, hoď ho na extra. Tohle to, já jsem přemýšlel ještě, co to nejde. Jako, to právě problém v tom, že si to každý může naimplementovat jak chce, tam je spousta volností, že jo? Třeba... Já vím, to a nebo to lepší to udělat do nějaký komponenty? No, ale to právě... Těžko no, říct, bylo to... To právě to bylo to jiné člověče. A tady si prezenter právě. Jako prezenter je na to ideální, takže no. To to... Umí to nahrávat soubory. Viděli, já jsme viděli, že jsme byli povinnou sample text. To je prostě backend toho... To by bylo vlastně, že to jako není jediný možný. No. To je příklad. Právě, že třeba si můžete naimplementovat to tak, že... To by se vidělo na... Na Wikipé, na Wiki, na text, na tom... Na Neta. Že třeba ty přílohy, jak tam jsou. Takže to by určitě šlo udělat přes... Přes ten file plugin. No. Pak by to bylo určitě přehlednější než... No, takže úplně nejjednodušší je ten action preview. Zavolám si nějaký helper. Prosím tě, proč máš vždycky všude pre zvýrazně? Zdro, to že to už máš jako několikátů souboru? To na, jak to vyhledával, to bylo vyhledávání. Počkej, a ty nemáš pre zvýrazně, ne? já si tady... Moje ide to neumí prezvýrazně. Já jsem to nenajde dobrý. Právě hubej, když je prezvýrazně. A potom tady... A to mám všem rentu, že? Potom je tady nějaká action na vylistování všech souborů. Já bych měl všechny... Označí to se zvýrazně i jinde. Třeba i kontrola nějakýho... Jestli ten uživatel na to má právě. Já se vyhledávám, že tak ve všech souborech, který dává to řekne. V konce je to celý projde, to je různý. Potom tady je ta, jak se mu říká, náhled obrázku, takže pokusí se to načíst obrázek, když není obrázek, tak to prostě pošle prázdný GIF. Tady mám takhle přepsanou funkci i z Ajax, protože ten upload, ten je dělaný, takže se ten uploadovací formulář se odešle. Tak jídlo? Ano, ano. Já jsem mám prostě jenom tady takovouhle kličku. Tím to sebe. Dobrou chuť. Ten upload je dělaný tak, že uploadovací formulář se vždycky odešle do takového malého formuláře, teda iframeu, a spustí se na tom nějaké jQuery eventy, jakože Ajax stuff, spustí se na to teda nějak pustit nějaké efekty, a jinak ve skutečnosti to Ajax není, takže se to musí přepsat, což je dělaný v tomhle případě takhle, že když je action upload, tak se to vždycky chová Ajaxovi. A to je taky, no, je tady taky nějaké uvěření, což je určitě důležité, aby tě tam bylo. Uvidíte. Já myslím, že to nedává stávat. Asi tak už párkrát to už pysolí, že jo. Vypadají čistě. Nebo prostě výmout do nějaké metody, aby ten to skopíruje a tam mu dát třeba, já nevím, výkřiční, jako něco, aby nepřeložil, víš, mým tomu. Když to zakomentovala, to potom je to nehodlastní riziku. Co znamená? Dává nějaký error. No, když ten soubor neexistuje. A neměl by to řešit se vevnitř, David? Děti mič size? To je to vůbec není Davidova funkce. To je bávka asi. Dáme dole, na file to bude... Vy tohle? No, já nikdo máš jde. To jsem s Davidem řešil, nevím jestli tady se to zrovna vyřešilo. Můžeš, že tady zrovna... Co to je file vlastně? Dobro, jo. Těžko to je... Je to první z file. To je asi file, no. To by to byla plavu z file. Může být teoreticky ten objekt, ale taky nemusí být, že jo? Tomu záleží. Ono nemusí být objekt v případě, že někdo vbrhne nějaký... Lekář. A to asi skončí chybou, hlubo chybou, což je hlavně. Teoreticky. To vlastně zlobuje. No, v případě, když to nebyl obrázek, tak normálně to házelo chybu. Nebo nějaký warning. A nejsem si jistý, jestli to dělá pořád, tak prostě. Tak je to. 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 Tak je to.
To existuje? Neexistuje, ale je to taky tam udělat. Protože obecně to potlačení chytrých zabíráček můžeš dělat jenom, víš, to je vždycky, to je strašně těžké. Do frameworku je jedno jediné místo, které je potlačeno zabíráčka. Bude nějaký PHPčkový chyby. A to je, když se zpracovává vstupní request a provádí se tam e-conf a tak dále. A když tam je nějaký problém, je strašně těžké jeho přijít. Protože tím zavináč musím zabije. Já mám takový strach, že musím, když tam budím všude zavináčem. Podle mě to dostane nejlepší spisku, jak zjistit, to se to obrázek. To se... Já vím, ale jakože bys tam dal i s image, jako... Víš, aby se musel budil zavináč, takže bys tam dal rovnou i s image, který fungoval zavináčově. Ale get image size už by nefungoval zavináčově, že ten je prostě jiný děl celý národní. Takže bys to tam dal ty. No jasně. Jako to by... To bylo fajn. To bylo asi dobrý, ne? Asi jo. Tak jo. Já bych spíš na toho zapomněl. I když ono i z image je trošku zvádějící, jo, protože ono neřekne, jestli to obrázek, ale jestli to mít bábečkou otevřít. Čemu by ti byl obrázek, který bábečkou otevřít neumí? No, taky si říkám, ale pak je tady image magic. ten mi zase něco jiného, ale obvykle. Se očekává, že na soubor nahrajou GIF, že by bylo PNG, že jo? Nic jiného to pokrovat nemusí. Hele, tak já tam dám i s image, ale hoď mi to prosím tě na to, na forum. Konzol se to zase dostal? Ty jsi předběhl. Jo. Tak, teď se dostáváme na psaní vlastních pluginů. Máte zase někdo nápad, co dělat? Trinám, že si zamítneš. A tak nesmí to být tabulky. Ale nějak jiný napadeš než tabulky. No, asi ovlivní a podobu apu. Co? Se deflat si dal. Tak jsou ty tečky. Nebyla nějakoby... Tak to svrá. A musíš tam uvádět ty grafické uvozovky. Samozřejmě. No, ale pozor, to až v nové verzi dělal skýt. Trošku jsem nedokázal přinutit ten PowerPoint. Aby mě tam samozřejmě. Já jsem myslel, že jsi to prohnal přes text. Přes PowerPoint. Jak se máme taky ty šipočky? Jaký špeciální fajn? Tohle, to je... PowerPoint to je vlastně? Takže, jsou tady nějaký zajímavý funkce, které se dají použít právě pro rozšíření těch textů. Takže první je něco, co se spustí při zavádění té textily. Takže ten plugin třeba, mám tam plugin, který udělá takové to šoupátko, se kterým se dá dostávat textarea. Takže to se spustí, když se ta textarea stexilizuje. Jednou, když se to provede, potom jsou tam nastavení výchozího nastavení, co znamená i zavádění prostě nějakého nového nastavení, který je možný dělat. Přidání tlačítka, což je glory.textila.addbutton, to je tam název a potom je tam funkce, která, kde uvnitř které this znamená objekt té textily. Potom nějaký rozšířování prototypu textily a dál tady mám vlastně okna. A to jsou nějaké metody, teda jedna metoda a window. Tady se vytvoří přímo nějaké nastavení s tím rozměrem toho okna. Potom je tady funkce, která vrací jQuery element, jmenuje se create content a to dá vlastně obsah toho okna, který se předhodí pluginu z jQuery UI, který se jmenuje dialog a ten to udělá to okno. A potom, pokud chci mít tohle OK a Storno. My tady máme nějakou akci, která se provede při kliknutí na OK, při Storno se to okno zruší. Potom ještě zmíním, že se pokaždé, když se to okno otevře, tak se vyrábí znova, takže si tam nebylo to nějaký... Je to action, kde je nějaká validace. Potom kliknutí na to OK. Určitě, můžeš si tam napsat, co chceš. A ty tam napíšeš sám. Ty vyšrátím jako false, myslím.
Ano, to asi předvedu, myslím, že když budu psát jako nějaký plugin, který mi řeknete jaký. A můžu dělat tu samou ukázku, jako jsem dělal minule. Ale to už přijde jako, že to už má udělat. Tak když jsi udělal tamto s těma čáročkama, že jsi přidával kránčka? Je takový, že se na tom neukážu ty okna a sám nevím, jestli bych to zval, to je jako z fleku. A je to spíš jako hraní si s tím tvořit API, než tvořit plugin. Plugins, který by kontroloval, jestli nejde nějakou další stránku, musí mít něco rozepsaného už v texty, no, jako v texty, ale... Chci by to omezilo, aby si nemohl třeba nechtít překvíkovat, kdyby se to celo smutalo. Mohlo by to přímo při psaní článku, tak je odstraněno. Jako můžu to zkusit, ale... Já taky ne. Třeba článek, tak můžeš podat, že když na nějaký odkaz, to zavřeš, no a to by tě mělo ochránit něčím při tomu, aby no a nebo by tě to pozornilo. A nenapadlo, protože to je vlastně vysrát z čela. Já to vím, jako třeba, jako to škola, jako to by jako bez něj nedal. Trošku plugin, který vytvořil nový plugin. Ne, já jsem nečet asi tu knihu, ale jako to byla hodně čtení. Jo, ne přes tu knihu. Tak se vám má taky forum, tam je pan BB, ale já jsem toto nedělal vůbec. Já si upravit nějakou šablonu a potom s nějaký funkce, který parsují ty komentáře. To by tam bylo tak si jinak. Co vyřešíte, vy chcete dobře? Že jako raně, ale... Vy chcete nasrat, co si dobře zvlášť, že jste to, co jsem já předně přišel. Jako, počkej, jako jste to potřebuje, protože ta skupina... Jako... Tak paní chvilku vydržte... Chudák, ta má jako dis, objekt jí, textily, a ta má vlastnost textara. A... To je vlastně jQuery element a tomu přidám asi na key up nebo na change asi zbýt. Ten je jediný. Ten je jediný. Tomu přidám nějakou funkci a to bude jo, ale to
On si nejsem jistý, jestli to bude fungovat, no, zkusím to. Já mu byl takže můžete chtěl. Jako když z něj šumce fixy dej, to bys z toho nevyfiril. Bys to zavřel bez ale zase, jak to ochránit, abys proti normální mluvě? Jak to ochránit proti normální mluvě? Když to chci uložit, budeš to opravdu chtěl. Jo, můžu tam dát nějakou... Vy tam nevyhodná, co by si vyhazoval. Napředu nějakou poloviční verzi a pak... Počkej. Já si jim tady půjde. No, to je tak, kdyby jak chtěli. No, chci to trošku, aby to bylo vidět, jenom, že to je prostě nahoru, že já to nemůžu zvednout. To by to nefakt jen. Ale tam ty události budou přidávat pokrytě, když se něco změní. Nemáš ten dnešek, máš tady na teď. Jo. No, ale postává se tady těch 6 lidí, tak jde jenom tady. Teď jde právě. To jsou ty stringy normálně na tvrdele, nebo to jenom teďka ne? Teď koncu zatím na tvrdele. Ještě. To je jenom přes jedno. Láska. Nejel by někdo do Prahy? Zadarmo! Skoro. Máme nějakou zpáteční. Jak jsme jenom si to okopírovali, jo. Na barevné dětská rýba. No, já vím. Jsem na trošku ale pro trh. A dělám? Jak je nejlepší? Kdyby měli, jak mě dva bylo. Z těch fotek. Ještě ještě nějaký český. Tak ono stojí. Víte někdo, jak se nastavuje událost při zavření průjčeče? No právě, provider. Ale je to nějaký něco on unknown? On jako body má nějaký on unknown, ale já se nevím, že mám který to funguje. Ok, zdraví. A to není ty, který se jim bliží tady na základní český. Ze sportu, jak to? My to
totiž nezávisí až tak na taxi. A tak, aha, tady, jestli má hodně, tak jde zkusit vlouk. Kdo se? On se jinak oficiálně od Ambou jde na body nebo na prince. No, no tak jako, hej, ale já bych měl všichni, ale že se nevím, že nevím přesně za jakou... 6, to znamená 2, takže 4. Dokážeš mi to zjistit pro jQuery, jestli to má odkud? To vůbec nejde o jQuery, to všechno spojí na tom základním čelosti. Honzo, jede ti teďka vlak. Jedeš tím, drží se. Abych jel tady jako... Nebo to snaž ve dvě. Jedeš tím. Tak konec přednášky, jo.